Nazdar, Hezone. Zdravím. Joe tu teď není. Máš se za ním stavit na oběd k Freddymu. Aha. Škoda, že už jsi spal, když jsem přišla. Mohli jsme se dobře pobavit. Tak třeba příště. Měj se. No, to bylo něco. Ty do prdele! Ty krávo debilní! Já... Okamžitě pojď sem! Pokud neumíš řídit, měla zůstat doma u plotny! Hele, není to ta Joeova holka? Teda jedna z nich? Ty jsi mi nabourala auto! Já ti rozmátím tvoje! Podívej se na moje zasraný auto! Hej, frajere, vyser se na to, jo? A kdo seš, kurva, ty? Někdo, kdo nerad vidí takovýhle zacházení s dámou. Tak co, kdyby kurva držel hubu a táhl do hajzlu, dokud mám dobrou náladu, co? To je tvoje osobní děvka, nebo co? No pokud nezaplatí, ona zaplatíš ty! Ještě slova, budeš potřebovat nový zuby a teď kurva vypadni. Rudá armáda postupuje na Berlín. Já? To bylo to slovo. Jen si o tom přečtěte, vandalové řádí na Diptonské stanici. Jen si o tom přečtěte. Zvláštní vydání, přestřelka mezi policajty a zloději v nákupním středisku. Kupte si novej Empire Times. Povážlivý zloděj klenotů odsouzen na 20 let. Čerstvý z tiskárny. Díky, fešáku. Máš to u mě. Nechceš se ke mně stavit na kousek koláče? Jo, díky, ale hele, já fakt musím jít. Určitě by ti chutnal. No nic, já taky musím. Tak příště. Kupte si novej Empire Times. Hele, někdo oddělal někoho jinýho. Nazdar, chlapi. Nazdar. Vito, tohle je Luca Gurino. Chtěl bys si s tebou a Joem pro... Fajn, naviděnou. Vito, zabij to bachraté hovado! Dostali jsme je! Přestaň střílet z toho krámu, nebo kurva vohluchnu! Píchni mi trochu! Jseš v pořádku? Ten kurvy si mě trefil! Hovado! Jen tak dál, Vito. Kryju tě, Vito, tak se pohni! Kraj mi záda! Pohyb, Vito! Ta tlustá svině nám nesmí utéct!
Běž, budeme tě krýt. Píchni mi trochu. Budu tě krýt. Tak jo, jdeme na to, Vito. Dostanu tě. Ty vole, ty vůbec neumíš střílet. A kurva, pozor! Tak stechni, svině! Co to kurva bylo? Zatraceně, celý skurvený lihovar schoří na popel. Takový plejtvání a ten. Co to děláš, Joe? Co je? Mám žízeň. Není to špatný, měl bys to zkusit. Chlastáš při práci, co? Borgli seš Ir. Už jdou! Jdu na to. Do prdele, mají to míky. Au, ten buzerant tě trefil, hajzl. Fajn, Vito, kupředu. Tak jo, jdeme na to, Vito. Dostanu tě. No tak, postřílíme ty hajzly. No tak, špekoun je nahoře. Udělal jsi skurvenou chybu. Už se těším, až budu kopat tvoji stechlinu. Nezabíjejte mě! Prosím! Ten tlustý zmrt málem mi ustřelil koule. Klídek, netrefil se. Hej, bacha, to kurva bolí. Jasně, pokud nepřestaneš klučet, ne, můžeš jít sám. Prosím, já nechci umřít. No jo, co si stěžuju. Vždyť za chvíli vykrvácím. No, kurva. Celý se to tady rozpadá. Musíme se hnout, hoří to čím dál víc. Sakra, věděl jsem. Zatracenej kouč. 13. kontrakt. Zasraná smůla.
No. Doktor El Greco? Ne, já jsem zasranej malý. Vito, ahoj, jak se máš? Jenom...